Františku, před chvíli si skončil koncert skautské kapely při farním dnu v Hradci Králové. Jak se cítíš po koncertu? Velice dobře, protože naše kapela je výborná, dobře hraje, jsou vybrané dobré skladby, protože máme dobrýho kapelníka a muzikanti se snažili, zpěváci se snažili a obecenstvo kolem nás bylo taky výborné, to znamená, že chyběly potlesky a jsem spokojen. Já jsem od 6 let skautem. Dřív jsme měli družinu kondorů a to nás bylo 7. Potom z této skupiny jsem odešel a protože jsem muzikant, hrál jsem na housle, hrál jsem na trumpetu a přišel jsem do skautské kapely a to znamená asi tak od těch 7-8 let působím ve skautské kapele, byl jsem si na džembory, na zájezdech a líbí se mi to s nima. Hrál jsem s městskou a skautskou kapelou. Muzikantů tam bylo spoustu, ale přeci jenom se musím dívat na to, jak každý měl jinou povahu a ta dobrá povaha se vždycky projeví. A to jsou kluci, skauti, kteří se mnou byli na džembory ve Francii a je to Mirek, Hláďa, František, ještě jeden a Karel. Byli jsme vybrani jako nejlepší kapela, která tam byla. A tam bylo jako víc kapel, po celé Evropě. To bylo džembory celého světa. Celého světa. A my jsme byli vyhlášeni jako nejlepší skautská kapela. Byli jsme odměněni. Potom jsme jezdili po Francii, dělali jsme zájezdy, za odměnu, jo, že jsme byli populární, tak... Tadyhle na košili vidím, že má spousta vyznamenání. Co to znamená? Jsou to odborky, ale a hlavně taky letový. Protože já jsem od těch 6letých skaut, takže vždycky něco tam přibyde a tak za pár let a vždycky mě odměně a letově a nebo po stránce té hudební. Slyšel jsem, že věkový průměr vaší kapely je přes 70 let. Máte nějaký nový? Budete obnovovat nový, nebo se nehlásejí, nebo nemají zájem tyto mladí lidi? Jak to vidíš? Mám tomu jednu poznámku. Mladí lidi nemají zájem o pořádek, skaut a organizaci. Ty chtějí být volný, bez nějakých závazků a u nás přeci jenom panuje skautský zákon. To znamená, když jsem skaut, tak jsem skaut, musím plnit nějaké ty povinnosti k tomu oddílu nebo k skautingu a taky ho slušně reprezentovat. Protože skautská organizace, to je světová organizace, nejlepší na světě. Vyhrajete z lásky, žádná odměna neexistuje u vás. Ne, bezpečně, ano, jenom, my máme akorát za pohoštění, když nám někdo něco nabídne nebo něco takového, ale jinak nehrajeme jako jiný kapely, aby jsme si tím vydělávali, nemá to. Protože my jsme skauti a to je skautská organizace, má tyhle ty své zásady. Vaše zpěvačky se mě dnes líbily, kde jste zehnali? Tak Bohunka Bisová, ta je náš dlouholetý člen a přišla k nám z organizace, které on má tam se svým taťkou, mají takovou skupinku a tak přišli k nám, ke skautům. Bylo to výborný, protože a Míla Štemberková to sami, ta taky je tady místní a potom její bratr je taky organizován ve skautský v jiný teda organizaci skautský a takže jsme tak jako propojeni.
Kapelník, to je muzikant. Je to muzikant, který má svoji vlastní kapelu a v nás si vzal pod ochranu, protože se mu líbila naše organizace a náš styl, protože my jsme skupina, která dbá na pořádek, na logiku a aby jsme měli k sobě co nejblíž, protože jsme skauti. A skaut je jenom jedna organizace, která má své zásady a která je také pořád plní. Jaký máte další nejbližší koncert? Máme Pořebačku a Bělohrad. A do Bělohradu pojedeme příští týden. A jaké máte plány do budoucna celkem s touto kapelou? No, my jsme pevná organizace, skautská, že jo, a my se řídíme svým skautským způsobem života, to znamená, mezi sebou máme velice dobré vztahy, dovedeme si pomáhat a to je podstata našeho skautingu. Jaké máte zázemí? Kde zkoušíte a jak často zkoušíte? Pravidelně máme pondělky. Jo, a to se scházíme a máme v Hradci, je to ve škole a tam máme půjčenou místnost, kde máme svoje věci, to znamená noty a nástroje, které, to jsou bicí, že jo, nebo hlavně bicí a noty, který si tam můžeme uchovat a podle toho, co potřebujeme, si tam vememe a máme tam možnost zkoušet podle našich možností. Tak moje předkové přišli z Ruska a protože oni tam byli na práci, že jo, a přešli do Hradeckého okrese, protože se mu tady líbilo a můj předek Jaromír Vejvoda, to je známý, mýho otce bratranec, Jaromír Vejvoda a od toho se to tam vlastně trošku odvíjí, že jo. Ta láska k muzice, láska k organizaci, k počešení a tak dále. To všechno je v našem rodě. Františku, já bych ti závěrem chtěl poděkovat za dnešní rozhovor, popřát tobě hodně zdraví do dalších let a kapela, aby měla další a další velké úspěchy, jako třeba dnes. Díky.